Míšo, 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 zdravím tě od pramenů Zagros, to je na východním pobřeží Kréty, kousek pod moře, v horách, kde se skutečně naplňuje taková ta orientální řecká, krétská, minojská pohádka, kde tady vytýká samozřejmě bobrovský vedro, kolem dokola, ale tady a skály, že jo, porostly takovým tím nízkým porostem, protože tady už nejsou lesy, ale tady kolem těch pramenů je takový údolíčko malý a tam jsou vzrostlý javory a krásně v nich vlní se ten teplej vítr a modrá obloha prosvítá a tady je taková chrámová terasa, kde prostě se schromažďuje ten pramen a potom takhle vytýká je rozdělovaný různých těch cest, jo, co to potřebuje, tak si říkám, ty bys tohleto měla vidět. A moc krát se omlouvám, že jsem tě nezavedl sem, nýbrž k kalabrijským řezníkům a na jiná divoká místa, protože Kréta byl původně náš cíl, že jo, ale potom nám nějak mně to nějak nedocházely ty peníze, tak jsem musel vyjet někam, kde by to šlo přes bez té féry, že jo. Ale tady jsme původně chtěli jet a tady bychom objevili tu tichou pomalost toho mateřského ostrova, zatímco když jsme se honili kolem toho Milána a tak dále dolů. Byl to taky krásný, nádherný, ale nebyl tam tenhle ten tajemný ta příchuť. Čili si ti omlouvám u všech těch platanů, které tady krásně stínějí. U těchhle zarkovských pramenů, u všech těch krásných vodních rostlin a chaluch a říkám ti, u všech těch teras, ty jsi nejvíc ze všech zasloužila tohleto vidět a tady v klidu posedět a snít, anebo si malovat, kreslit, nebo co já vím, co dneska je tvým koníčkem. Třeba i cvičit, jestli jsi ještě nezapomněla ty naše cviky. Protože ty máš tu přírodu opravdu ráda. Ty máš tu bodinku a ty rostlinky, stromy, větýrky, pro ně udělala si. Tady by byl si obléc rituální šat pramene, víla pramene. Tady by si mohla ušít modrozelené krásné šaty. A přečíst si od Julie Zajera, co já mám sebou a čtu to, jmenuje se to písně Šošany. To jsou krásné příběhy z toho českého romantického až poetického literárního hnutí Julie Zajer. Tady právě modrá váška se vznáší nad zlatou zelenou vodou, teď usedla. Tak ty písně Šošany, tam jsou právě ty neobyčejně bohatě vybarvené popisy těch orientálních nádob, šat, barviček, líčidel pro ty faraonovy rodiny nebo tak, jo. A je to vlastně zase to dobroduští zajímavé. Čili, Michalo, tady je to místo, kde jsem asi měl tě zavést a nebejt zbrklej řidič někam do Kalábrijské, utíkat se řezníkama a tak dále. Mohli jsme sem letět letadlem, dneska seš tady za 5 hodin, že jo? Letíš do Heraklionu, Mnichova, za 2 hodiny a to lítá pravidelně. Často a to tam a zpátky 300 euro a pronajmeš si autíčko malý 20 euro za den a seš za 3 hodiny tady u těch pramenů. Člověk žasne nad tím, co je možný dneska, no? Když člověk ví kam a je spokojený se skromným takovým projektem. No? Takže pokud budeš mít kdy chuť a náladu zde rozložit svoje volné masky, své překrásné šaty a
přečti si to, jak je to popsané v tom Zajerovi písni Šošany, a zde prostě svou dívčí ladnost opět nabít, jo, koupelí v tom, to je taková, tohle to opravdu nemůže si pomoct, je karetská klokočka. Je to několikrát větší a je to několikrát tajemnější, je, ale přesto se to tý klokočce samozřejmě naší, mojí první klokočce s tebou nikdy nic nevyrovná. Ta svíčka, ta bouře, ta nádhera, to tajemství, ta tvoje celá osobnost, to je duše a tak dále, a to všechno to bylo tělo, duše, duch, jak se říká, všechno to tvoje. Takže já bych tě tady krásně zavesel, teď máš prázdniny, takže bys mohla si udělat šaty pramene Zagros a znovu jako v pohádce se vrátit na tu tajnou, tajemnou Atlantidu. Tak začíme. A nezlob se na mě, že jsem tohleto nevěděl dopředu. Tak ahoj.